sakra. Takhle jsem asi zareagoval jako první, ale poté reakce byla nadšení. Honzu mám moc rád a moc na něj těším. Já si myslím, že z odvětví sportu, kterému se věnuju, a něco mi říká, že otázky na moji partnerku, že to mě nemine. No, jestli přijme moje pozvání na společný trénink, kde si spolu zabenčujeme. Tak přiznám se, že jsem nervózní, ale snad to opadne.